čau. Jestli jste se lekli, tak soráč. Mám nový skin. Seznamte se. Tohle je Pepa. Ne, dělám si srandu. Doufám, že se na něho zvyknete, ale mně se celkem líbí. Zmizel mi můj Minecraft svět, ten hardcore, takže při updateu jsem zjistil, že zmizel, ale vytvořím další, takže druhý pokus. Tentokrát to bude lepší, ale nebude to ultra hardcore, bude to jen hardcore, takže doufám, že to nebude vadit. Já myslím, že může mít na to, ať už to moc dlouho neobkecávám. Tak jo, jsme tady. Hardcore. No to tam, abyste viděli, že se tam nic nedává. Teď jsem to zapnul. A jdem na to. Mimochodem nově hraju přes Lunar Client. Doufám, že to bude v poho. A jsme tady. OK. Jsme na docela v pohodě spawníku. Budu potřebovat určitě postel na první. Oh, village! Tak to je skvělý. Takže si jdem natěžit nějaký hay baily. Už se cítím docela komfortně z toho minulého UHCčka. Takže doufám, že tady ta série bude ještě lepší než ta předtím. Nebo no, série, dejme tomu. Bojím se toho golema trošku, ale za pokus nic nedám. Nějak se ho zbavit musím, takže budu doufat, že mi nějak moc neuškodí. 3. OK. Tady. Chcípni. Jo! 4! Tak to je dobré. Aspoň lepší víc než míň, takže tak. Tak. Máme si toho, kde je míň toho. A jdem konečně natěžit nějaké dřevo. Budu hodnej na vesničiny a nebudu je rozebírat. Jo. V tomhle díle chci mít bydlení do konce, takže to bylo fajn, to je první cíl dnešního videa, nebo první, spíš jedinej. Jdeme na to. Vidím tady iron. Uhni, tady spím já. A to si beru. Čau. Já si pícku. Tak. A viděl bych to tak, že tamhle se zabydlíme. Tam se mi to líbí. Základní pravidla Minecraftu nikdy nepokopat pod sebe, takže teď máme porušil základní. Teď jsem porušil základní pravidlo Minecraftu nechcípnout. Protože tady to bylo fakt velkousek. Ale hezky. Free sugarcane. Se radši budu takhle tady, to bude nejlepší místečko. Tak dlouho už natáčím. 26 minut, tak 4 minuty já vypínám.
Technicky bych si mohl udělat... Jo, to by vyšlo líp asi. Boom. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, nezapomeňte hodit like, odběr, zvoneček a komentář, mě to podpoří a vás to nezabere ani minutu. Pokud se vám tady to video samozřejmě líbilo, pokud ne, tak nemusíte, ani pokud jo, tak nemusíte, ale mě by to pomohlo. Takže u dalšího videa z hardcoreu a nebo z Manhuntu zdar!